Tady ty plody pozdního léta určitě každý pozná, jsou to žaludy. Dají se využít na nakrmování zvěře, to každý ví, dá se to sbírat, ale dá se využít i tady ta malá čepička z toho žaludu, a sice na takovou improvizovanou pišťalku, která poměrně docela dost hlasitě píská. Musí se umístit ten žalud nebo ta čepička takhle mezi prsty. Chce to trochu cviku, protože ne po každý se to povede. A tím, jak se tady fouká, tak se tam točí vzduch a vydává, když se to povede, hodně silný pískot. Chce to trochu cvik, jako není to nic světoborného. Já to zkusím předvést. Tady do toho se jízdá, nebo tady do toho se fouká. Ten zvuk je opravdu dost agresivní a určitě je slyšet na hodně velkou dálku. Může se to hodit jako do KPZky třeba. A tady ty nasušené kloboučky můžete nosit po kapse někde. Vydrží vám do příští sezony a třeba vám někdy pomůžou.